a jsme připraveni. Protože někdy, například o Vánocích, budete člověku nějakému blízkému chtít dát nějaký dárek. A s vybíráním dárku mají lidé mnohdy problémy, protože třeba nenapadne něco opravdu zajímavého nebo originálního. A potom často zběsile někde běháme po hypermarketu a koupíme věci, které nám natlačí do hlavy. A existuje úžasná technika, jak velice rychle vybrat dárky, které jsou prostě naprosto ušité na míru. V podstatě člověk, když dostane ten dárek, tak se mu rozáří oči, protože je přesně pro něj. Jak poznáte dárek, který není přesně pro toho člověka? Protože když se na to podívá, když to otevře, tak obyčejně říká, ale to si nemusel, proč jsi dělal škodu? A není z toho vůbec nadšený. A my uděláme takové dárky, které lidi budou naprosto milovat. A my si je uvaříme rituálně, ten nápad, pomocí 6 ingrediencí. A ty ingredience jsou vlastně lidské potřeby, které mají všichni lidé na této planetě společné. A proč mají společné? Protože od přírody jsme vybaveni stejnou fyziologií, stejným tělem, ale také stejnou nervovou soustavou. Tak se do toho pustíme. Úplně první potřeba, kterou každý člověk potřebuje, je pocit jistoty. A když se podíváme dovnitř, a možná máte pocit, že v té skleničce vůbec nic není, ale je to pouze jako mylný dojem, protože lidské potřeby se nedají úplně odhadnout smysly, jako co tam vidíme nebo slyšíme, ale musíme je vycítit srdcem, protože tak obyčejně člověk pozná věci, které jsou důležité. Můžete si to představit tak, jako byste vstoupili do mysli a do těla té dané osoby a představili si, co pro ní představuje jistotu. A podíváme se ještě na nějaké jiné výrazy pro slova jistota, například familiárnost, co je důvěrně známé, nebo pocit bezpečí, nebo stabilita. Takže když v tom dárku bude vyjádřen pocit jistoty nebo bezpečí, tak to bude fungovat. Tak. A druhá ingredience, která je potřeba, navazuje na jistotu, protože když je jistoty příliš mnoho, tak lidé obyčejně zažijí nudu nebo paralýzu. A člověk potřebuje, každý člověk, světe div se, velký pocit nejistoty. Protože nejistota má ještě další významy, jako například překvapení, nebo rozmanitost, nebo originalita, nebo jinakost. Tak, to je ono. Takže když správně namícháme pocit jistoty a nejistoty, tak už to začne prostě být mnohem zajímavější. Ale teď jde o to, aby ještě ten dárek byl pro toho konkrétního člověka. A lidé mají rádi pocit, že mají nějaký zvláštní, výjimečný, osobní význam. Nikdo prostě nechce být jako ovce ve velkém stádě. Takže když tomu člověku vymyslíme něco, co mu dá pocit osobního významu, tak to bude ještě zajímavější, protože když člověku dáte dárek, který někde vyjel ten produkt ve 100 milionové sérii někde z linky v Číně, tak to sice obdarujeme, ale možná to nebude až tak zajímavé. Takže když se podíváme na ten pocit osobního významu, tak například tam může být pocit uznání nebo potřeba uznání. Takže na to se podívejte, to je ono. A ještě máme jednu takovou opravdu základní potřebu, kterou potřebuje každý živý organismus a zvláště lidé, a to je potřeba kontaktu, protože bez kontaktu prostě člověk zahyne. A nejen v mysli, ale také v těle. A kontakt, podívejme se dovnitř, má ještě další významy, například láska, nebo přátelství, nebo dotyk, nebo pohlazení, nebo pusa na ucho, nebo něco podobného. Prostě jak tomu člověku tu věc dodáme, předáme, sdělíme, tak to máme pocit kontaktu. A ten už si dáme tady nahoru. Si uděláme takovou krásnou pyramidu. A potom přichází další hodnota, anebo potřeba, a to je pocit růstu. A ten je nesmírně důležitý, protože to nebo kdo přestane růst, tak ve skutečnosti zemře. Je mrtvý. Když si představíte člověka nebo věc nebo ovoce, které dozraje, je hotové, je na konci svého cyklu, tak v podstatě dozraje, odpadne ze stromu, zhnije a jde do kompostu. A proto lidé potřebují obrovskou míru potřeby prostě růst, někam se dostat, nějakého pokroku, být prostě naživu, nekonečně být zelenáčem. Takže pocit růstu, ten voní opravdu dobře. Tak a nahoru dáme jako takovou třešničku na dort, takovou jednu z nejvyšších potřeb, kterou lidé potřebují. A to je pocit osobního přínosu. A když se podíváme dovnitř, tak přínos ještě může znamenat například, že po nás něco zůstane, jakýsi osobní odkaz, nebo osobní platnost, nebo užitečnost, nejen pro sebe, ale taky pro druhé, nebo prospěšnost. A lidé často hledají smysl života právě v tom, že jsou nějak platní a užiteční nejen pro sebe, ale taky pro ostatní. Takže přínos. A ten si dáme úplně nahoru. Tak.
A teďka prakticky, co s tím můžeme udělat? Představte si nějakou konkrétní osobu. Já si třeba představím tetu Agátu. Tetě Agátě je 65 let a dává dárky nám a my dáváme dárky jí. A teta Agáta velmi ráda posledních 40 let plete. Hladce obrace nám každý rok uplete vlněné ponožky. V podstatě je v tom obrovská míra jistoty, že to přijde. A my zase té tetě Agátě dáme obligátní krabici mídel nebo něco podobného. Ale když se na to podíváme jinak, tak si představím tetu Agátu a řeknu si, co pro ní je otázka familiarnosti, stability nebo jistoty a jak to okořením tím překvapením nebo originalitou. Jakým způsobem dám ale také tím dárkem nebo vánoční pohlednicí tetě Agátě najevo, že opravdu pro nás něco znamená, že je pro nás významná nebo důležitá. A také, jak ji to předám, jaká tam bude forma kontaktu mezi námi. A ten dárek, když tetě Agátě je 65 let a je naživu a ještě plánuje být dlouho naživu, tak jak ji dáme najevo, že s ní počítáme, že je tam možnost růstu, že se ještě někam prostě dostane nebo rozvine. A co je obyčejně pro lidi důležité, je právě ten pocit přínosu, významu a odkazu. A nejen pro ty blízké příbuzné a lidi, které máme rádi, ale vůbec ve společnosti. Takže si představte tetu Agátu nebo kohokoliv jiného, koho máte rádi a koho chcete obdarovat. Funguje to tímhletím způsobem, že si toho člověka představíte, ke každé ingredienci si vymyslíte 1-2 myšlenky. Někdy si to i napíšu na papír a je zajímavé, že často mě velmi rychle napadne nějaké řešení, nějaký tip nebo nějaký nápad na dárek. Když mě to nenapadne hned, tak vůbec to nevadí. Prostě tu myšlenku odložte na hodinu, na 2, jako byste nechali uležet prostě těsto na vanilkové rohlíčky. A možná přes noc nebo za 2 dny se něco objeví, protože naše mysl najednou začne být stimulována a začne vyhledávat ty různé možnosti. Ale to také ještě někdy nemusí 100% fungovat, protože při vybírání dárků a jiných věcí lidé jsou někdy omezení příliš velkou volbou, že těch věcí je hodně, ze kterých si můžeme vybrat, nebo malou volbou. A proto vy jste už zažili rituál začátku a konců, jak si můžeme vymezit a omezit svůj životní prostor a manévrovací prostor, tak zkuste takovou techniku. Představte si, že ten dárek může stát maximálně 100 korun nebo 500 korun. A nebo je to věc, kterou vytvoříte, najdete nebo koupíte během příštích 120 minut. A nebo v okruhu 5 kilometrů. A tím, že dáme také to omezení naší vlastní mysli, tak začne mnohem kreativněji a tvořivěji hledat to řešení. Takže už víte, jak vybírat dárky? Tak vám přeju krásné Vánoce po celý rok.